Takže všetky ľudia, vás vidím na ďalšieho videa a tentokrát si zahrajeme hru Agar IO. To je veľmi oblíbená hra mezi youtuberama. I Kuba 02 ji natočil, ale já to budu točit mluvený a asi mi to ani tolik nepůjde. No, tak já vám ukážu i pár skidů, takže lidi se zahrajeme za Sadíka. Jinak pro ty z vás, co neví, co to je za hru, tak tady jde o to, abys si jedl jakoby menší kuličky a čím seš větší, můžeš jíst i ostatní kuličky, ale když tě sní nějaká větší kulička, tak seš mrtvý. Takže prostě jednoduchý princip. Tak já myslím, že můžeme začít. Tak, a můžeme začít. Takže takhle jíte tyhle ty malinkatý. Právě dohodba trošku v pravém horním rohu máte jakoby tabulku tohle světa, kdo je tady nejlepší. Dole v levém dolním rohu máte body, kolik jste toho snědl už. Já jsem to už párkrát hrál, ale žádná sláva to pro mě není. Moc dobře to neumím, ale to nevadí. Dobře. Snědli jsme ho, i tohle snědne, dobře. Ty jsou celkem malý. Kdyby se spal, tak to bude špatný. Sekání. Ne? Dobrý, přežili jsme. Těsně, ale přežili. Takže teď jsme už nepřežili, to jste si takže zahraju si za další a to je sýr. Jde na věc. Takže teď jsme sýr a jsme růžový, to je super. Takže jsme sýr, má takový knírek, jinak jako existuje spousta stránek, kde jsou všechny ty. Ty skvěle, já vám ukážu být nejoblíbenější prostě, jo. Že to bych tady byl dlouho. Co možná něco chtěl říct, ale teď už nevím co. Jo, to jsem chtěl přesně. Když se napíchnete na tohle zelený, tak se rozpojíte na několik malej. Takže... Takoby, jakoby ta... Tak jdeme dál. Pojď to s nima. Říkám, kvůli 2 to nebude hej líp, ale to... Já jsem to chtěl jenom natočit, tak to bude asi jenom jeden part. Protože nevím, co bych tady dělal víc partů. Když tak napište do komentáře, jestli byste chtěli další part, ale já o tom si hodně pochybuju, že budete chtít, ale samozřejmě je to na vás. Pojď. A? Tady pozor. Tady jste by mě čistě teoreticky pohodit mohlo, tenhle určitě. Zajímalo by mě, jestli najdeme toho prvního, protože ten se jmenuje teďka O. No, to jsem po. Takže zase raz jsme taky pohořeli, ale to nevadí, tak si zahrajeme za mě další postavu, oblíbenou, a to je CIA. Ta má takhle brýličky a dokonce má i svoji zelenou barvu. Ne? Neskoušej mě sníst, protože to mě jako fakt naštve, když mě sníš. Sníme tady pár kuliček, pár lentilek. Snad pak to bude přeslazený. Tak. Ježišmarja. Jaj.
Já se vám omlouvám, já jsem to tak trošku jakože zkazil tím, že jsem to měl jinak, takže hrajeme za CIA teda. Už máme 98. Máme svoji barvu zelenou. A jíme tady len dilky. A chci chytnout Omaria, ten byl jednu chviličku snad devátej nebo tak. Jakože na tom měl celkem dobře. Pojď. Pojď k tati Uldovi. Taťka tě chce obejmout. Jo, Turecko. Tak, už zase. Tak ještě zkusíme, já už pak jakože oblíbený postavy moc nemám, ale ještě můžeme zkusit Putina. Tak jdeme na Putina. Tak a teď už je to správně, menší book. Tak. Mám tady krásně zelený okraj. A doufám mě úplně všechno, protože jsem malinkatý malinkáč. Tady z toho by se mohl překvapit, kdybych trošku povědost. A to bych musel najít nějaký dosytě, co se dostal špatný. Jeď. Jaj, pána bůha. Něco tu sníme. Tak jako vím, že hraju špatně, ale takhle špatně. Hele, dobrý. Někoho jsme snědli, je to dobrý. Dneska se mi jakože fakt nedaří. Ach jo, tady je moc velký ještě na to, abych ho snědl. Pojď. Tady si můžem schovat. Budeme se schovávat před NASA. Jeď. Tak. Tady něco spapáme. No, pak si to můžete také connectnout k Facebooku a... Ne! Jo! Yes! Ještě ty pojď. Ty ne, ty růžové, ty zůstaň. A to pak můžete hrát i za, jakože hnedka od začátku za lepší. Jakože hnedka na začátku tohle se fakt bojím toho růžového. I tý NASA. Ale do tohohle se už asi neschovám. Tak zase bůk. Jeď. Sníme tady pár lentilek. Cukrovci. Stůj. Ty taky, Řecko. Se ten růžovej, růžně začíná štvát? Jo? Ne? Jo? Pojď. Ne. Pojď. Ne. A znovu ne. Tak tohle je blbý. Ten vyrostl nějak moc rychle. Na mě nemůže sníst. S tím tady jenom tak budem si krást jídlo, protože ten je duřiče. A bůh, a teď jsem asi v pytli, protože se to buglo. Jeď. Utíkej. Utíkej. Ty vole, další! To není možný. Tady jsou obrovitácky jak svině. To se nedá přežít. Ty vole, další. Jej, krmí. Ty dobrá, krmě. Šku mě nakrmil. Ale tohle se fakt jakože bojím. Jsem tady mezi několika velkýma koulema. A musím se z toho nějak jakože vymotat. A to nebude tak snadný. Ale je jasný, že Putin je prostě dobrý kolonizátor, protože tady to vidíte. Jo, další! Další! Buk?
Další bug. No, s tím jsem tak stejně veliký, takže toho se bát nemusím. Tak pojď. Pojďte někdo. Chci vás jenom obejmout v náruči. Zase. Utekli. To od nich není hezké. Pojď, Dogo, nebo někdo. Putin. Putin k Putinovi. A je. Nesně. Tak to nevyšlo. Ale za Putina jsem hrál nejlíp. 396 je dobrý skóre. Tak ještě si zahrám poslední hru. A to za klasický jméno, to mi faj. Tak jdem na věc. Tak. Máme tam pořád čárku, nevím, proč se tam pořád plete. Šuputina to byl problém. Tak uvidíme. Jo, hej, dobrý. Hned na začátku jsem někoho přijedl. To se vždycky vyplatí. Protože jídelníček je dobrý. Jsme krásně fialovonký, tenhle ten je moc velký na to, abych ho snědl. Tenhle ne zas tak velký, ale pořád je velký. Takže tady zatím musíme požírat spíše. Ne. Dobře, už to vzdávám. Ještě tady odmažu to teď tu. Takže, že to asi tohle video ukončím. Já se s vámi loučím. Děkuju za pozornost, doufám, že se vám video líbilo. A ještě jednou, já se s vámi loučím, takže čau.